Let's party. Ten pes. Ten pes není normální. To si děláš píču. To si fakt děláš píču. Že to poslouchám fakt, ty vole. Máme barona, jdeme do base raceu s nima. Uf, ty čukle zasranej. Stají z týhle branže vyhodím! Okamžitě nástup, kde budete půlde čistit hajzly, já ti dám! Dělej! To už fakt ty vole. Když můžu jít tam zabít si, tak mě to spadne. Proč ne?